V tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn starterce, odstartujte úvodní dostih dnešního programu cenu Jockey klubu České republiky handicap 4. kategorie na 1800 metrů, sázkovou favoritkou 14. Bonanza Gold s kurzem 3:1 na vítězství. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena Jockey klubu České republiky handicap 4. kategorie na 1800 metrů od startování. Zatížená naděje měla rychlý start, stejně jako Luis Gale uprostřed boxů a u bariéry Rabbit Win, to je vedoucí trojice, za nimi čtvrtá to Sia, pátá znížku Arizona Chope, za nimi pak šestá La Saren, na sedmé pozici začíná znížku Vosoli, vedle něj je tam Irish Hero, dále ve středu pole také Bonanza Gold a Monte Cristo, za nimi pak následuje v zadní části pole Stuhna, za Stuhnou je to Zauchan, předposlední je zatím Shabby Love a pole uzavírá Determis. Aktéři po prvních čtyřech stovkách metrů se dostávají k metě 14 do cíle a tempo rozstihu teď převzala Rabbit Win ze stáje Rabbit Trhový Štěpánov, sedle s jezdkyní Simonou Laubeovou, na druhé pozici za ní znížku posunul Jan Rája Vosol, jeho reprezentanta stáje DC Zámrsk Doktor Bruna, a Vosol je už jde na špici dostihu kilometr před cílem. V době, kdy koně nabíhají do lahovického oblouku, je to tedy Vosol je v čele před Rabbit Win, na třetí pozici pak na bariéře následuje La Saren, za ní čtvrtá Arizona Chope, na páté pozici je to Irish Hero, šestá je Naděje, sedmá Stuhna, osmý znížku Zauchan, na deváté pozici je tam potom v té další části pole Luis Gale, za ním Osia, Monte Cristo, na konci pole Bonanza Gold. Koně točí do finiše, poslední 600 metrů úvodního rozdílu dnešního dne ceny Jockey klubu České republiky, vpředu dvojice Rabbit Win a na vnější stopu směřující Osolie, ten je dobře v identifikovatelný v té žluté kapuci v žlutých stínidlech, nicméně vnitřní stopou se dostává dopředu La Saren. Poslední 300 metrů do cíle La Saren, teď v čele dostihu před Rabbit Win, dále potom Zauchan a rovněž je tam stále ještě ve hře. Vosol je za ním Irish Hero, ale 200 před cílem je na vnitřní stopě v čele dostihu La Saren s Lucí Fialovou, marně se jí zatím snaží stíhat Rabbit Win. La Saren si cválá pro páté životní vítězství. La Saren je první, na druhém místě Rabbit Win, třetí Zauchan, čtvrtý Irish Hero a na pátém místě Shabby Love. Viděli jsme úvodní dostih dnešního dne cenu Jockey klubu České republiky. Zatím neoficiálně v tomto dostihu triumfovala sásková druhá favoritka, klista číslo 6 La Saren s jezdkyní Lucí Fialovou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli úvodního dostihu. První místo číslo 6 La Saren, druhé místo číslo 1 Rabbit Win, třetí místo číslo 10 Zauchan, čtvrté místo číslo 13 Irish Hero a páté místo číslo 12 Shabby Love.